kolega. Jo, to je duše. Ty jsi Pražák. No. Jo, tak to... Máme to víkendový, máme to točky. Fejmu, ne? To je fejmu, no, ale to se střídáme. Druhé je pak tu noční, protože pak... Uhá, to je štvrt. Na houbě, že končím do půlnoci. A jezdím domů do Ústí, takže jsem to tak všechno. Ještě mám pozvání do toho. Ah!